To bude LOL o sex. To je dneska krásný ráno. Tome, ty už jsi zhůru? Jo, jsem zhůru. Tak pojď dolů. Teď. Jo, jo. Jo, jo. A, tak jsem si dal botičky a půjdu si asi s ní zahrát ten fotbal, který je hned tady pode mnou. Jdeme si ten fotbal zahrát teda? Jo, klidně. Já vyhraju. Jo, dala jsem ti góla. A teď to začalo. A to bylo vše.